No nevšim, ne. Já taky. To jsem byl prostě, jsem byl v podstatě tohle. Jenom asi dva týdny jsem byl nemocný, jako po sobě, to jsem měl fakt celé ty antibiotiky, že jo? Ty pak vždycky takový ty prostě... Párkrát jsem byl prostě doma, že mi to bylo dobře, nebo... To je prostě důležitý. Prdela na škole, no. Co mu dodat? Prestižní výběrová hraní. To říkají snad do každé škole. Ne, ale tohle škola se taky, že fakt říká, prostě, že no, ale o té naší taky. Vlastně, ne? Tak vypadá. No, to je delfínový vles, co říká, že to je úplně to nejhorší, vole. Ono to, ono to zase tak strašné není, jako. To je úplně stejný, vole, jak tohle, vole. Minimálně ti učitelé, že jsou úplně stejné fet. Studenti taky. To. Okay. Nice. Okay, Allegiant? Jo. Oh. Okay. Ne, to was fast. Jakože nemůžem na tom triplu, jakože. Ne, neumře na srdci. Vole. Já, tak to je velký zklamání, jako to nebude content. 700. Kolik na ten to je? Žádný. Aha. 700 tady fokusu, takže 316. Vyští tam nail? Asi, a takže 14 pokusů za 2 dny, jo. Hmm? To je nice. Jseš feťák, no jo. Jo, přesně tak.